Když tak pak můžem. Tak foukej tím. No tak, že já ti tam otočím. No, hodně. Musíš pořádně. Ještě ne. Pořádně. Máš slabý dech. Blíž k tomu. Tu zničila už. Teď foukni na tím. Tak foukej, Natálko. Ještě. Musíš jako vychr pořádně, blíž tak. Pojď hlavičkou, malinko blíž. Ať se nespálí. No, ještě. Ty Volka, jsi slabá s tím dechem. Ještě víc. Ale ti jak jednou hlasy. Tak ven spolu? No, Štěpán by ti pomohl. Ani, to se nějaký hodle víc než ty. Tak Štěpánek foukne. Tak zkouším. Štěpy foukni. Ty jsou nesfoukavé. Ty to máme. To je dělá takový chodím To má vzorkem. natrénovaný, víš? No, na už víš. Ty už umíš i ty 4 svoje, veď, sfouknout. Nešahy na to černý, ti říkám. Nebo ty si nesfouk. Foukal doma, vy taky. Ty jsi taky foukal Tomášku doma? Ten teprve bude vidět. Tomáš už hodně moc ne? Neměla jsi 5. To brzo pojď do školy teda. Budeš mít 5? Ty už budeš škola. Mati, tak se mi aspoň koukni.